My máme v Hradci Králové zavřené školy, ale na školách jsme měli, nebo máme 3D tiskárny poměrně kvalitní. My jsme se rozhodli tyto 3D tiskárny svést sem na základní školu Josefa Gočára a vytvořit tady takové tiskové centrum, kde tiskneme součástky pro výrobu ochranných štítů. Tiskneme od minulého čtvrtka, v tuhletu chvíli tady funguje 5 tiskáren nepřetržitým provozem. V tuhletu chvíli už máme vytištěných skoro 200 štítů. V současné době jsme oslovili pečovatelské služby a jiné sociální služby s nabídkou těchto štítů. Máme zatím poptávku asi po 200 kusech, oslovili jsme i domov důchodců, případně budeme ty štíty distribuovat dále tam, kde je potřeba. Tady na základní škole dochází k výrobě části součástek, ty štíty jsou pak kompletovány na magistrátu a budou prostřednictvím odboru sociálních věcí distribuovány potřebným lidem.